Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z The Sims 4 a my jsme povýšili jsme na autora článku na volné noze. Vůbec ale nevím, co to znamená, takže si to přečteme. Daniel byl povýšen na pozici autor na volné noze. Bude teď vydělávat o 6 peněz na hodinu víc, celkem tedy 38 na hodinu. Také dostal následující bonus 509 peněz. Paráda. Zátiší s jablkem a džbánem. Cože? Zátiší s jablkem a džbánem a knihami a lahvemi a květinami a čím ještě interakce prezentovat nápad na příběh. Wow, ok. Jeho další směna začne v neděli. Je pátek. Máme volno víkend. Teda jenom sobotu. Sakra. Autor článku na volné noze pracuje pondělí, úterý, středa volno, čtvrtek, pátek, sobota volno, neděle práce, zajímavé. Tak to je dobré, to je dobré. Co nám schází? Schází nám zábava, ale teda jakože hodně, no tak se pojďme bavit. Hrát hry, hrát uchvatné sporty třeba. Jo, ale vypneme tohle šílený rádio, to je hrozný. Tak, takže se zabavuje. Tak, my. Cože? Ne, mně se rozbil komp. Modrá obrazovka smrti. A sakra. Oprav to. Seš kutil na levelu 3. Jsme levely. Jo, kutil level 3, tak to musíme opravit přece. Ach jo, to je tak. On se chce zabavit a rozbije se mu počítač. Všechno se to tady bordí. Ježiš, ten... To umyvadlo, no fuj, můžu se tu mejt. Jsem myslel, že se půjdeme dneska bavit nikam, ale vypadá to, že se bavit nikam nepůjdeme, protože tady je pěkný bordel. Už to opraví, to zrychlíme trochu. Vypadá to, že to opraví. OK, odpadky, hele najdi nějaký díly ve odpadcích, to se ti bude hodit určitě něco z toho. Dvě obyčejné součástky, co s tom, nevíš v tom něco? Zase dvě součástky, vyhoď to. Dobře, teď to vyhoď. Kolik je hodin? 8:30. Zavoláme Evě. Zavoláme Evě ještě, povídat si s... Začínáme se zbližovat. Trošku více. Tak snad to bude dobrý. Myslím, že by se mohli dát dohromady tak trošku. Třeba by se, to byl teda hodně krátký, nemůžu tam jako něco třeba, já nevím, poslat SMSku, povídat si, vybrat si, uspořádat společenskou událost, že bychom někdy uspořádali společenskou událost, přestěhovat se, to ne, najmout si službu, najít si práci, dát cestovat, jsem myslel, pozvat na rande, jsem myslel, že bychom to, no, že bychom, teď ani, co jsem to chtěl říct, jo, že bych, já chci něco říct a během 2-3 sekund zapomenu, co to bylo. Myslel jsem prostě, jo, no, že bychom zašli zase někam do Modrý Ústřice nebo třeba do muzea. Tam jsme ještě nebyli, že jo, ale jako tady máme na starost strašně moc věcí. Umejt tohle, počkej, teď potřebuje na záchod, takže použít, pak si umeje ruce. Pak si půjdeme teda udělat něco večeři, dát si večeři, dáme si, co si dáme, rybí, osmažená tilapie. Hele, minule se nám udělalo strašně blbě z toho jídla. Jsem dělal ráno palačinky, než šel do práce a udělalo se mu tak blbě normálně, že se vůbec pomalu tak jako šoudal ke dveřím a málem ten den v práci nepřežil. Takže si uděláme něco, co víme, a to jsou makarony se sýrem, tak to bude snad v pohodě. Takže tak, umej si packy, mazej do kuchyně. Něco si uvaříš, pak si zahrajeme ještě nějaký hry, chvilku. Jinak píšem novou knížku. No, hezky to svítí. Teď ne, ale teď by to mělo hezky tak jako... A, už se to blízklo. Píšem novou knížku, jsou to nějaký povídky, má to hrozně debilní název, protože jsem tam nechal, který tam byl a nepsal jsem... Nevymýšlel jsem novej, protože to by bylo zase na hodinu se mnou a s těma názvama. Takže proč si představuje sám sebe? Je úplně hotovej z toho jídla. No počkej, ale někdo to musí jako umejt. Tady nebude binec takový po tobě. Tak.
Hele, teď ještě než... Ježíšik, co to zase je? Ach jo. Tak, běž si zahrát ještě něco. Zapauzujem to. Hrát hry, hrát Blick Block. Zahraj si Blick Block. To jsou Tetris normálně. Takový hodně zjednodušený teda. Chvilku si zahrajeme Tetris, pak si dáme sprchu. To by mělo stačit. To by mělo stačit. Hele, nebudeš poslouchat, ta hudba už mi tady stačila teda. Sprcha plná páry, normálně se osprchuj. Tak. On to fakt pustil to rádio, no to mě teda. Zítra půjdem někam, zítra půjdem do muzea. Nebo, co tam bylo ještě? Knihovna, tam jsme byli, muzeum. Posilovna, tam jsme nebyli, tam jsme byli s Bobem. Nebo jsem tam já byl, aspoň s Bobem. Co to máš, kamo? Leze po žebříčku, to je vlastně, že jsme povýšili. Příšerná sprcha, wow. No, jako to je fakt hrůza tohle. Umyvadlo, záchod a ta sprcha. Hele, já mám kej pocit, že něco asi máme. Máme nějaký prašule. Pojďme se podívat. Tenhle díl bude takový pomalejší, protože jsem chtěl zajít. Jsem chtěl něco udělat, na co není čas. Jo, na rande jsem chtěl jít. A na to je čas. A nebyl já jsem už na rande. No byl vlastně, ale ne tady. Byl jsem vlastně s lovcama, že jo? Jsem byl s lovcama. už ani nevím. Co máme za záchod? Tuhle hrůzu. Velvyslankyně, no. Moderní úleva. Toaleta hrubota. Měchýř, spolehlivost 5. Spolehlivost 3. Spolehlivost nepohodlí. Pohodlí. Už pohodlí, ale tyjo, za 755. Spolehlivost. To má stejné vlastnosti, ale je to dražší. Protože to vypadá o něco líp než tohle. Ale upřímně na tom nám nesejde. I když vlastně my to prodáme, tak to nám nějaký prachy hodí, že jo? 25. To jsme teda si vydělali. Dobrý, koupíme tuhle, ta je dobrá. A sprcha byla otřesná, co? Kolik stojí sprcha? Máme tuhle bobič. 5 kilo zase. Budeme potřebovat ale tuhle za 635 aspoň. Úleva od stresu, úleva od nepohodlí. Spolehlivost. Co je tohle proboha za hrůzu? Spolehlivost 3. To bude furt stejný spolehlivost. Spolehlivost 5 už je za tisícovku. Wow, sokol, to ne. Hygiena 6, to je vyšší. Uleva od stresu a uleva od nepohodlí. To nemá ani jedna, co? Tohle ještě je nepohodlí. Tak koupíme tuhle. Tuhle prodáme, to taky asi moc nevyděláme, co? 200, to je slušný už. Tak, se probudí a bude mít kompletně novou koupelnu, tyjo. To bude v šuku, chudák. Nebude vidět, co se stalo. A televizi jsem chtěl koupit novou, i když já na to nekoukám vůbec, na tu bednu. Nějaký sporák, nebo ledničku jsem chtěl koupit novou ještě. Kolik stojí nová lednička nějaká, tahle třeba? Dovednost vaření, 4 kvalita jídla. 14, 675, Crispon Adequate. Hele, koupíme aspoň... Kvalita jídla. To zase takový velký rozdíl jako není. Kvalita jídla Našetříme až na tuhle, asi. Asi našetříme až na tu. To bude lepší. Nevím. Já myslím, že to bude lepší si počkat. Jak jsme na tom? Už bude vyspinkanej. Vyspinkanej do růžova, protože půjdeme... Daniel má narozeniny, uspořádejte mu parádní slavu. Ty bláho? No tak pozor. Tak to bacha. Bude oslava. To musíme, máme dneska volno, že jo? Bude oslava. Co musíme udělat, aby jsme ho zase povýšili? Dosáhnout třetí úrovně v dovednosti psaní. To máme, paráda. Sami si vydejte dvě knihy. Jednu už jsme vydali. Tak jak to, že se to nezapočítalo? Píšeme tu druhou, tak aspoň něco. Hele, vstávej, jdeš na záchod. Můžu vylepšovat věci tentokrát.
To je super. Jdi na záchod. Pojď si udělat jídlo. Tak, dát si snídaní. Uděláš si míchaný vajíčka. Palečinky si... Toast vajíčkem si ještě neměl. Tak, dobrý. A uspořádáme party. Vezmeme pak pozvat k trávení času. Uspořádat společenskou událost. To bude ono určitě. Tak ho necháme připravit a dojíst nějaký to jídlo. Tak co, jak se ti to daří? Připálil jsi to? Nevypadá. No, nějak... A je. Oh, wow, to se moc nepovedlo. Z toho mu bude špatně. Co? Bliká to? Dobrý. Hele, někdo zvoní. Příchozí hovor. Dalibor Kořenek by rád přišel na návštěvu. Souhlasíte? Hele, Kořenku, tyhle, minule jsi mi koukal do baráku. Teď ne, hele, kámo. Já tě pozvu na party, ale teď to tady musíme hezky vyto. To tady musíme vykoumat. Takže, uspořádat společenskou událost. Jdeme uspořádávat, jestli se to vůbec tomu tak říká. Takže, haha, to je novinka. Výběr aktivit. Pozvání si Míku a výběr místa. Tak to uděláme to u nás, nebo to uděláme v Modrý Ústřici? Já myslím, že bude lepší udělat v Modrý Ústřici, ne? Tam je to pěkný. Narozeninová oslava za kilo. Dobrý, ještě že nemáme svatbu, tyjo, to bych neměl. Dobrý, narozeniná oslava, narozeniná jen jednou ročně a rozhodně patří mezi události, které byste si neměli nechat ujít. Přineste dort, dárek a hlavně úsměv. Všechno nejlepší. Odměna za zlatou úroveň obsahuje nový objekt do ložnice. Dostaneme nový objekt do ložnice. Asi to nebude žádná žena, co? Když ženy nejsou objekt, ještě aby to byla žena. Tak jo, být hostitelem prestižní společenské události. Takže to jsme hostiteli. A jdeme dál, narozeninová oslava. Pozvání si Míku. Potřeba jeden, potřeba dva. Kliknutím pozvěte si Míka. Narozeninový simík, to jsem já. Aha, takhle. Kliknutím pozvěte si Míka. Hosté. No tak, pošleme Evu. Boba ne. Ježiš, klikl jsem na Boba. Dalibora, tady Anonymuse. Dalibora Anonymuse. Kámošku Kasan, Elizu. Hoši Winchesterovi. Pozvem i Skovajs. Pozvem všechny. Kromě Boba. A jo, pozvem i Boba, bude sranda. Pozvem Boba. Tak jo, pozvem Boba. A catering. Počkej, co to je? Najmout za 250 si... Takže catering by nám mohl udělat Marián Uhlíř a Jarmila Svobodová. Ne, tak Marián Uhlíř, ten vypadá, že umí cateringovat. A mixolog, pozvěte si Míka. Jo, vidíš to, ona je vlastně barmanka. Ne, Kolář, Marek Kolář bude dělat a Bavič žádnýho najmout do této role, najmout za, nepotřebujeme Baviče, dobrý, tak jo. A teď kde to bude? Samota u Putučku, rezidence Supernatur, rezidence, že by to bylo někde v parku. Pouštní park, rozkvětlé magnolie, bar, noční klub, v Modrý Ústřici, koktejlový bar solární erupce, bar Chřestýší doupě. Tak zase v Modrý Ústřici už jsme byli několikrát, že jo, tak by bylo dobrý se podívat taky někam jinam. Ovšem jako Vila Ofélie Gotových, to by nebylo špatný. Zase, ale nevím, jestli by nás tam pozvali, no, tak já nevím, tak... Hele, půjdem do koktejlového baru. Jo, půjdem do koktejlového baru.
solární erupce. Proč ne? Tak. Bude okamžitě, jo. Já myslím, že to bude, že počkáme jako chvilku. Třeba jakože na 8. nebo na 7. No, asi je to lepší, že to je okamžitě, stejně za chvilku. Budeme zase končit asi. Videem, kolik máme? 15 minut. Jak se nám to nahrává. No tak uvidíme, co to bude. Bude tam pár lidí, tam bude. Schválně s Bobem, jak se nepohodnou, se porvou s Bobem určitě. Aspoň se mi vylepší to, aspoň si vylevluju neplechu. Dovednost neplecha na druhý level bych si mohl vylepšit. Ježiš, taková parta tady. A kde je ten bar jako? To je ono jako jo. Je to... Oh, wow. Jdeme nahoru. Všichni. Jdeme kalit. No tak Eva. Evo, mazej. Pojď. Urazit, lhát. Díky, že jste přišli. Co tady? Tak jediná baba, kterou tam chci, tak... A kde já jsem? Já tady trsám. Ne, to je Dean, aha. Kde jsem já? Dean jsem, tam trsaj. Jo, tady jsem, no vidíte to. Takže, ale... Díky, že jste přišli. Tam tvrdne jak... No, konečně teda. Holka. Kde je tohle? Joffrey Landgrab. A je, Bob tady je. A je. Když ona je nějaká naštvaná. Počkej, pojďme se s ní pozdravit, ale už je nějaká strašně naštvaná. Ale pojď sem. Další možnosti. Romantické. Můžu obejmout? Zeptat se, jestli někoho má. To jsme se ptali? Uhněte jí, ať sem projde. Tak, zeptat se, jestli někoho má. A, je nezadaná. Výborně. Takže díky, že jste přišli. Poděkujeme, dej jsme přímý kompliment. Tak, hlavní cíl, sfouknout svíčky, připravte nápoje, zjistíte, aby si mi současně poslouchali hudbu, vyprávějte vtipy. Vtip jsem vytvořil už. Připravte nápoje. Objednat nápoje pro skupinu. Tak, co objednáme? Ty bláhu, tady je to jo, to je jako pro všechny. Tak objednáme žetona. Objednáme žetona. Ty bláho, tady je lidí, tady se jako začínám v tom být trochu zmatek. Kam jde pro boha? Kam jdeš? Jdi nahoru! Co tam dělá s těma flaškama? Ježíš, proč mi to jede? Proč mi to jelo spát? Kdo tady dělá ty kliky? Ježíš, paní, teď vám je už hodně let? Hele, připravit nápoj. Můžu připravit nápoj? Připravit nápoje. 3. Tak počkej, tak připravíme nápoje. A kde mám dorta? Já nemám dort. Mě nikdo nepřines dort. Nikdo nepřines dort. Osvojená dovednost mixologie. Super. Můžu hrát, wow, strunovárky. Samba.
Kassandře Gotový, další možnost, tak ne. To je kdo? Kdo to je? Marie Švandová, aha. Přátelské představení. Tak. Pokec Kassandra a Marie. Kassandra a Marie. Hele, to začíná tady být teda pěkný bordel. Veselé. Vyprávět vtip o opicích. Vtip o opicích. Politiku nebudem tahat na narozeniny. Tak, s někým jsem se seznámil, dobrý. A řekneme vtip o opicích. Hurá! Postarat se, aby si povídali, aby si povídal, dobře. Tak, připravit nápoje, musíme připravit ještě tři nápoje. Ještě další nápoj, objednat nápoj, připravit pití pro všechny, juhu, připravíme pití pro všechny, cukra bič. Tak dělej, nemáme zase moc času. Běž. S Marie Švandovou jsme se nějak teda moc nepohodli. Ty dva jsou neoddělitelný teda, jako ty se tady budou bavit furt jenom spolu. Hoši, kam jdeš? Kam? Ach jo, nějak nestíhám. On připravuje nápoje, nebo je pije? Vypít, aha. On to pije. Ne. Proč nemůžu teďka připravit? Jo, on už připravil nápoje. Aha, tak ještě připrav jeden nápoj. To levný. Džus s džusem. Tak. Jdi to připravit. Tak. Zajistit, aby si mýci současně poslouchali hudbu. Jak to jako udělám? Poslouchat retro. Pokud chcete opravdu nějaké svíčky svouknout, budete nejprve muset upéct dort a postavit na něj nějaké... To mi nikdo neřekl, že si mám upéct vlastní dort. Já myslím, že mi někdo přinese dort. Jak si mám tady upéct jako dort? Tak to je teda zklamání, ale tady žádná asi kuchyň jako není, že jo? Nebo něco takového. No tak to je teda... To je naprd. Hele, půjdeme za Bobem. Počkej, půjdem za Bobem. Díky, že jste přišli. Dělej, běž za ním. Chudák, s Bobem se nikdo nebaví. Ach jo. Ale všechno dobrý. No, jasný. Jsme kámoši, že jo? Díky. Díky, že jsi přišel. Já nemám bzučák. Jak to, že nemám bzučák? Já chci druhý level neplechy. Vyděsit. Pozvat na neexistující oslavu. Už jsem ho pozval na existující oslavu. Tak jak ho můžu pozvat? Jo, pozvem ho na další oslavu. Šířit pomluvy. Napálit ručím bzučákem. Ale všechno dobrý. Ruku na to. A je, sakra, teď mě uvidí Eva a bude si myslet, že jsem dětinský. Ruku na to, kámo. To se moc nepovedlo. Půjdem se bavit s Bobem. Kašlem na Boba. Čup. Ale, tak, Bobe, táhni. Ježíš, ten se tam na tom záchodě. Promiň se mě, ale nepotřebuji na tebe koukat. Ježíš, vy se bavíte tak vždycky půl minuty. Hele, pojď sem. To je pěkná akce tady, ale. Co tam sedíš jak trubka? Jíst dort? Jak mám jíst dort, když žádný dort nemám do háje?
Mám dort? Počkej, inventář. Nové. Co to je? Součástka, aha. Ani si nemůžu objednat dort, že bych si ho objednal jako... Prkínka, já chci dort. Ach jo. Hele, kámo. Neúspěch. Nebyla získána žádná odměna. Doha je. Ach jo. Když já jsem nevěděl, že mám jít dort vlastní. No jo. Ale tak to nevadí. Budeme mít na příští oslavu aspoň. Už víme, co si připravit. Tak každopádně... Ježiš. Každopádně, já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tuhle narozeninovou oslavu, která se moc nepovedla. I když, já myslím, že účast pěkná. Všichni se dobře bavěj. Tak komu vadí, že tady prostě nebyl dort, co? Mně je to jedno. Tak jo, já vám ještě jednou díku a my se zase uvidíme příště. Tak čau.